Děti vstoupili do pokoje a na koberci stával stromeček. Před kterým visely ponožky. Stromkem byly dárky a kapradí. Děti přiběhly k mamince a dali jí pusu. A řekli. Taky opravdu. Máme tady dárečky, pojďme si rozbalit. Běžte si rozbalit. Více rušky se rozzářily jako služby a připoledl na kuřecím grilu. Tatínek přišel do pokoje a zařval. Tak to ještě přineslo. A Protiček řekl. Nevíme, půjdeme si kouknout. Potom zakopl ohul na zem a neštěstí za sebou i Vánoční stromeček, který se letěl. Tatínek se rozrušil, ujal mu ruka a Protička mi dal facku. Na stromečku byly světly, které zpratovali a začali hořet. Zazvonil zvonek a dovnitř vyšla paní a řekla. Vy tady máte ale pořádek. Maminka To bych radši skočila ze skaly, než abych se na tohle dívala. zabila do koupelny pradečník a utřela si pot. Potom vzala hřeben a učesala se. To máme. Potom se ozvala rána a všichni se dívali, jakým borovice brali, jak se fotího s ním. Pod kořenu stromů vykoukla žižala. A to se šepotání zavezla svět. Přišla babička a zeptala se. Něco tady tak. Ne. Všichni řekli. To radši vyhoze na topo. Teď abys to nastoupil. A všichni rozpočtěně řekli.